Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 9, modrý kruh. Pokračujeme ve slovních úlohách v druhém cvičení. A když říkám pokračujeme ve slovních úlohách, tak tím chci říct, že už jsme nějaké slovní úlohy vypočítali a že byste tyhle ty dvě slovní úlohy mohli vypočítat samostatně. Prosím, přerušte video, pokuste se o to, vyřešte slovní úlohy, no a potom puste znovu video a porovnáme si řešení. Tak prosím, držím vám palce. Výborně, hotovo. A já tady otvírám slibované řešení. Vy, když jste se pustili do cvičení dvě, tak co jste udělali nejdřív? Přečetli jste si zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi. Spočítej a napiš. Tak začneme čtením zadání. Lída má pět kostek a daný jí donese čtyři kostky. Tvorba otázky, nezapomenout, aby jsme věděli, co máme počítat. Na co jste se zeptali, řekněte mě to? Mm -hmm. Kolik má lída kostek dohromady? Dobře, takže jste to znázornění. Měla pět, pět prázdných koleček bílých. No a daný donese čtyři, takže ty, které ji donese, musíme udělat jinak, jinak znázornit, čili plnými kolečky. A tady jsou čtyři, protože donese čtyři. Můžeme počítat 5 plus 4 rovná se 9. A odpovídáme, lída má 9 kostek. Měli jste tady předepsanou odpověď, lída má potom 9 kostek. Obě dvě odpovědi jsou správné. V druhé slovní úloze jste pracovali zase podobně. Nejdříve přečetli. Adam má devět autíček, Pepovi dá tři autíčka. Nezapomenout na otázku. Řekněte mě ještě jednou, prosím. Mhm. dobře. Kolik Adamovi zůstalo autíček? Tak nějak, že jo? Mhm. dobře. Takže znázornění. Měl těch devět, čili tady bylo nejdříve devět prázdných bílých koleček. A potom rozdával Pepovi, Dával 3. Odzadu jste škrtli. Jedno, druhé, třetí. Měli jste znázornění, ale chce jste k tomu napsali příklad 9 minus 3 rovná se 6. Čili Adamovi zůstalo 6 autíček a byla tady už připravená odpověď. Adam má potom 6 autíček. Obě dvě odpovědi jsou správné. Možná, že jste se ještě zeptali trochu jinak a ještě jinak trošku odpověděli, ale. Že mu zůstalo šest autíček, to by tam asi někde mělo být. Tak to jsou ty dvě slovní úlohy a vy jste je vyřešili. Takže gratuluji, no a těším se u dalšího videa.